Rozeskakování na překážkách 5, 6, 7, 8 a 8b, 9 a 10. Pouze tři dvojice dokončili základní parkour bez chyby. První Payday a Markéta Miková. Markéto, v té distanci tady musíš potom dvojskoku na sebe. Ta minule letěla jak to? Dvojice hájící barvy jezdeckého klubu Mělník. Druhá dvojice, Casio 17 a Kateřina de Jagerová. A nebo hodně dopředu až ty. Slapy. No a třetí bezkyza dvojice Niagara Just a Nikola Rybálová. Samozřejmě dvojice o předických barvách. Ale to všichni nejen přítomní tady v Martinicích, ale samozřejmě i ti, kteří sledují online přenos dnešní finálové neděle, velmi dobře ví, protože dvojici Niagara Just a Nikola Rybálová zná asi téměř každý. Otázka do areny, za jednou připravenost, můžeme startovat, 5, 6, 7, 8, AB, 9 a 10. Zahajuje Payday v sedle s Markéto Mikovou. Škoda, bohužel pát na poslední překážce, samozřejmě dvojice vylučuje. Trochu riskantní nájezd do pohodlných ledových stoupů z Hotel Urbel a je to zastavení, je to pát. Věřme tomu, že jestli je po zdravotní stránce, po té ráně bude v pořádku. Před tři roky pádů z toho zvartějících zážitou víkend viděli dost a dost. Některé skončili dokonce odvozem rychlou záchrannou službou. Tak jsme tomu, že viděli se obejde bez horších komplikací, že bude vše naprosto v pořádku. Nicméně dvojice vyloučena. Jdeme dál. Casio 17 a Kateřina de Jagerová. Ano, každý musí nahoru, jelikož v finále je handicapová soutěž a jediná dvojice, která byla z té kategorie svíčku přikážek 120 cm, byla právě Payday a Markéta Miková. Rozeskakování má délku 230 metrů, stanovený čas je 40 vteřin. Ale jak všichni velmi dobře víme, tak čas tady je zásadní veličinou a každé rozeskakování o tom najít co možná nejkratší cestu do cíle a zařadit vyšší rychlostní stupeň, aby to čas byl co možná nejkratší. Uvidíme, dvě dvojice. Casio 17 a Kateřina de Jagerová a poté vstoupí do areny Nikola Grytálová s kvistou Niagara Ladžas. Ako vidíte. Rozhoduje se o letošním první vítěze v finále Czech Junior Cup. Dvojice přijeli s jednou chybou, tedy se čtyřmi trestními body, čas byl 37,23 vteřiny. No a to je výchozí pozice pro poslední dvojici. Niagara Just a Nikola Grytálová. Pokud dokončí
čase a bez chyby zvítězí. Pokud přijde chyba, je potřeba hodně, hodně pospíchat, protože ten rychlý čas v tuto chvíli má hodnotu 37.23. Neil Gavala Just a Nikola Vitálová v hlubišti. Čas byl lepší, ale bohužel, kdyby byly dvě, to znamená SFSD bodu, znamená to druhé místo, konečného pořadí ve bojici Nia Karala Čas a Nikola Rintálová. Takže, dámy a pánové, je dobojováno, jakéže je složení elitní dekorované pětky. Casio 17, Nia Karala Čas, Payday, Jetta a Klodriga Valier. Ještě jedno.